dělej. Dělej ty francouzsko. Já jsem zakašlila, ale. Ani jednou. Netoží ho vypáznem. Co? Tak Háňo, ještě. Ne. Jo. Už se rozhodla, že ne. Jsem ti smrti uvažena. Nebo snad půl novená. Dobré, ono. Dobré, ono. Jsem chtěla, že chtěla. Moje stivé, moje stivé. Ty vole! Ty vole, já chtěla zachránit Ani na ušnici, aby se nestratila. Ne, ne, ne. Netočte, ty blázne!